cvičení a on přihraje čtyřikrát, jo. Takže tady je dobrý fakt pětkrát, aby to zase zbytek, aby tady nečekal, tak tím tady můžeme dát nějaký salon za něco, aby dělali, aby to bude zavřát, aby to při tom větší poště tady. Stejný naproti, jo, tam můžou pínka čtyři, samozřejmě pínka jeden.